Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u pokračování ze hry Cliff Empire. Dneska to máme už kolikátý pátý díl, nemýlím-li se. A minule nás hra docela dobře potrápila a já pevně věřím v to, že dneska to bude lepší. Já jsem hrál ještě asi půl hodinky za kamerou, udělal jsem tady nějakou bouřku, to mi tady hodilo pár blesků a zničilo mi to, drony zapálilo nějaký budovy, nic, co byste úplně museli vidět, akorát jsem ty drony musel vytvořit znova, vyrobit, chvilku to trvalo. A ještě jsem chvilku chtěl hrát za kamerou, ale musel jsem už udělat to, že jsem mu musel pustit nahrávání, a to z toho důvodu, že tady máme blížící se další událost. A další událost je událost, kterou jsme ještě neviděli, a to je útok Marauderů, takže ta událost by měla začít opravdu každou chvíli, takže já odpauzovávám hru a uvidíme. Jinak jsem tady víceméně nic asi úplně ani jako úplně... Hele, tady už je šipka, kudy půjdou. Je to tam. Jo, v horách si postavili základnu. Chtějí ukrást naše suroviny. Tak. Hele, tady nějaký obranný budovy máme. Něco tady je. A útočí teda jenom na tento pilíř, jo. Co je tohle za budovu? Je, tady se ještě dokonce jedna obranná věž staví, no. Tak to nevím. Já zkusím nad prioritu. Jo, jenže my nemáme baterie. To bude pluser zase. Teda průšvih. Ty první maraudři by nemuseli být tak hrozně, uvidíme. Já tady zapnu tu druhou kameru, ať se na ně podíváme, jak vypadají. Lumpové. Ta hudba je k tomu hodně hustá, co? Mně potom ty nálety budou horší a i navíc pilířů, takže hele, myslím, že asi komplet. Jenom pár lodiček, vypadá to, že nám asi ani nic hele člověče neukradli. Doufejme. Jo, vypadá to dobře asi, hele. Hotovo? Super ty jo, tak to nebolelo ani. Tak helejte se. Chci vám ukázat, jak jsem začal jakoby vydělávat peníze. Peníze dělám tak, že tyjo, máme nějaký problémy ale s elektřinou, no protože je večer, že jo, klasika. Musíme začít řešit trošku víc té elektřiny. Protože, jo, tady to máme... Jen tak tak. Já by to chtěl ještě jednu jadernou elektrárnu, ale... Nevím, no. Potřebujeme začít řešit trošku víc těch baterek. Hele, tady máme docela hodně peněz, tak já tady udělám to, že já tady dám, že tenhle ten pilíř... Super, máme hotovo. Tak, ohaleme se. Nyní máš přístup k modulárním budovám z důvodu výrazného prohloubení uranových dolů. A dolů na hmotu se produkce těchto surovin zpomalila. A sakra. To není dobrý, no. Tohle je taky novinka, tenhle ten milník tam podle mě nebýval. To jsem nechtěl. Takže tady už nemáme 100%, ale jenom 70, no to výborně, no. Ale máme modulární budovy. Co jsou modulární budovy? Na to je tady taková speciální věc. A tu najdeme, tyjo, ty kde ona byla. A já ji nemůžu najít? Já ji fakt nemůžu najít, člověče, kde to bylo? U bočních to nebylo. Ha. Podzemní doručovací uzel? To si taky nepamatuju, tu budovu, člověče, podzemní skladiště taky ne. No, hromosfery ty nás čekají, jak i v nejbližší době, bohužel oni jsou hrozně drahý na hmotu, jo. Ale já furt nemůžu najít, člověče. Kde je ta základna těch budov?
Inženýrská kancelář, toto si taky vůbec nepamatuju. Ale já hledám tu základnu těch budov. Tady, hele, základna nástaveb, jenom jsem slepej. Stojí docela hodně, ale já vám potom ukážu, jak to funguje. Vlastně postavíte takovou základnu a na to potom nakupujete jakoby další budovy. Ono to vlastně potom takový ty jednotlivý patra. Každý patro je něco jiného. Ono se to vlastně používá jenom v případě, že prostě jakoby nemáte... Že prostě jakoby nemáte už to místo, jo. No nic, hele. My potřebujeme nějakým způsobem vydělat peníze ještě na těch dalších pilířích. Já jsem to tady začal dělat tak, že já tady produkuju hrozně moc vína a hrozně moc jakoby hroznů a vína. A to samozřejmě potom prodávám přes most sem, jo. Tady můžete vidět, že já to tady prodávám za 12 a 24. Jo. A tady to potom prodávám. Jo. S tím, že tenhle ten pilíř na tom teď úplně taky dobře není, takže já jsem ten prodej nastavil i sem, aby se to prostě prodávalo automaticky. Jo. Ale vlastně v tuto tu chvíli naším cílem je věci tady otáď, jo. Prodat sem za draho, to znamená, když tady vidíte, já třeba kouknu tady na jablka, jo. Myslím, že jablka tam prodávám, jo. Ty tady prodávám za 13, jo, takže... tenhle ten pilíř, jo. Koupí nějaký materiál. Já to říkám obráceně, já jsem trubka. Jo, tady, počkej. Já jsem to totiž původně měl obráceně, tenhle pilíř na tom byl tehdy nejlíp, jo. Ale já tady prostě v tuto tu chvíli udělám to, že já tady prostě něco nakoupím. Za hrozně málo. Jo, nebo tady něco vyrobím, to je úplně jedno. Jo, v našem případě, tady máme docela málo jídla, tady asi musím to jídlo ještě trošku přidělat. Máme tady ještě jedno vnitřní pole. Já tady prostě něco vyrobím. Člověče, co já jsem tady vyráběl, abych to mohl prodat? Jo, tady vlastně vyrábím ten 3D tisk. No a potom prostě tady to přijde a tady to prostě potom prodávám, jo. Tady se vlastně jedná o to, že já tady něco vyrobím, sem to prodám za levno, já nevím, myslím, že tady to zrovna byly jabka, že tady je prodám za 13, ale tady je na orbitu prodávám za víc, ne, tak to bylo něco jinýho. Oni ty ceny se samozřejmě měnějí, jo, ty ceny se samozřejmě měnějí, ale tenhle ten pilíř na tom byl předtím nejlíp, takže jsem to dělal tímhle tím způsobem, jo, stejně tak já tady můžu vyprodukovat cokoliv jinýho, a prodat to sem, jo. Já dokonce i myslím, že tady jsem něco prodával semka, to já nevím, co to bylo. Jo, tady vlastně to víno prodávám, jasně, tady prodávám to víno, tady ho prodávám, že pokud je víc než 20, tak to prodám sem. A tady zároveň taky udělám, že pokud je to víc než, jo, tady to nemám, vidíte to, tak to můžeme rovnou prodat dál taky. Prodej, pokud je víc než 20, pošlem to zase tímhle tím způsobem dál. Jo. Já jsem tady fakt za tu kamerou hodně balancoval, aby jsme tady něco jakoby z toho vydělali, jo. Já tady můžu teď dát asi jednorázový prodej, klidně 30, ať to je rychlejší. A stejně tak tady můžu dát jedno, jo, tady nemůžu dát jednorázový prodej. Tak, no a víceméně, ekonomiku máme aspoň trošku stabilizovanou. Problém je v tuto tu chvíli, že my tady stále bojujeme s tou elektřinou. Na tomhle tom pilíři máme nástěnou odpalovací plošinu, no samozřejmě nemáme baterky, nemáme nic, že jo. Ale na tomhle tom pilíři máme trošku víc peněz, takže si tady můžeme dovolit trošku s tím začít experimentovat. Jediný, co je problém, že prostě tady máme hmoty docela dost, proč se ta hmota nedováží, čověče. Já tomu dám prioritu, jestli tam něco začnou donášet. Ještě kouknu, kolik tady mám. Jo, zrovna prodej hmotu, jo. Zrovna nemám dost hmoty a přijde mi zrovna na hmotu to. Jo, já totiž tady mám málo dronů. Já jich totiž můžu mít, jo, to jsem mimochodem vyzkoumal počet dronů. Já můžu mít totiž počet dronů ještě trošičku víc. Takže já tady ještě dám přidělat drony. A v tom pádě tady ještě nakoupím nějaký baterie. Uděláme jednorázový nákup, ještě tam mám ten jednorázový nákup, super.
Tak já mám stále málo dronů, já jsem totiž ty drony rozprodal na ty... já jsem ty drony prodal na ty další pilíře, protože tam to bylo špatný, že jo, s tou ekonomikou, takže jsem potřeboval... Hele, tady se mi ztrácejí materiály, tady máme špatný soudnictví. Já tady můžem udělat nějaký soudnictvo. Co tady ještě máme? Špatný zdravotnictví. Jak jsme na tom tady s materiálama? Nic moc, no. Tady nemáme ještě... Vy máme radnici? Vy máme radnici, já ji jenom nevidím. Tak tady uděláme asi parlament, protože on stejně potom bude potřeba. Budovu kapitolu uděláme pak někde jinde. Takže parlament to zdáme třeba semhle. Jak ta budova má zaměstnance, jsem se nepodíval, aby jsme tady neměli 20 míst. To znamená, že pracovních míst bude hodně, no. To znamená, že ještě tady musíme přistavět nějaký obytný budovy. Takže to uděláme asi jednu. Zase já zatím furt jdu na ty střední, ono se to asi vyplatí. Já bych docela rád začal řešit ty ekologické domy, ale zatím se mi to pořád nedaří finančně, no. Tak, co tady, už to dodělali? Furt chybí ještě ta baterka, čověče. No, ono, když tady doděláme ty drony, tak to bude fajn. Jo, a tady se dodělává další dron, super. Tak, hele, kolik máme ty hmoty? Já bych udělal to. Že já tady tu hmotu udělám jednorázový nákup a prodej dvou, protože jinak budeme muset zaplatit pokutu. Jo. Takže já tady udělám, máme 132, takže já tady udělám jednorázový nákup a prodej třeba 40-40, to by se mělo zvládnout. To znamená, nakoupím hned, prodám. Sice mi to bude stát peníze, ale tam na tom pilíři je mi to jedno. Tady můžeme udělat jednorázový prodej... 50 asi dám. A tady nemám nic moc, že? No tady nemám doslova nic, ne moc. Nevím, jak to zvládnem. Možná, že tady udělám ještě teda... Že tady ten pilíř na tom fakt finančně blbě, nechci to dělat. Jo, zatím to máme, to nejsme úplně v zisku, ale už je to trošku vyrovnaný aspoň. Oni tady tomu trošku pomáhají ty kanceláře. Tady ještě potřebujeme něco začít prodávat přes ten portal. Počkej, tady je prodejnice na 13,28, tady je prodejnice na, no tak to je hodně špatná prodejnice, tak to chápu. Co když tady udělám vertikální vinici? Tam má 3 pracovní místa, 7 kW. A tahle ta vinice má... Tahle je dokonce dražvičky. 514,86. Není. Dobrý, nechám to zatím bejt, uvidíme. Já potřebuji prostě ty peníze tady otať. Tady otať, přelejt na ten třetí pilíř. Proč? No protože tenhle ten pilíř dal půjčku 14 000 tomu druhý, tomu poslednímu. A to teď on splácí, že jo. Já potřebuji ty peníze přelejt sem. Prostě, jo, to znamená, proto já tady vyrábím všechny ty saláty a tak dále, jo. A posílám to tam na ten. Protože tady furt kradou. Máme jenom 20, protože ten parlament není postavený, že ne? Je postavený? Čověče, čorky jedny. Tady něco s nějakou aspoň... No tady je prostě větrnost na nic, tady je prostě jediný co, tak je tady rozumnej ten uran.
mám ten uran, prodávám taky tam dolů, že jo? Prodej, pokud je víc než 20. A tady mám, pokud je méně než 10, tady aby hlavně nějaký zůstával. Zůstává. A tady ten uran prodávám za. Tady ten uran prodávám za 20. A tady bych ho jinak prodával za 6. To je dobrý, to je super. Tady ho mám, jsem říkal, 40, že jo? Takže já bych udělal to, že tady ten uran, tak on udělám jednorázový nákup 30. A tady ho potom přes ty trading platformy prostě na férovku těch 30 prodám. Za hrozně málo, jo? Podívejte se, za hrozně málo. Jo? Tím zase něco málo přeleju tam. Počkej, takže to bychom chodila takhle, že pokud je méně než 50, a tady dám, pokud je více než 40, tak to prodej. To je dobrý nápad. Jo, takže tady udělám teda, pokud máš víc než 20, prodej to sem. Tady v tom pádě to udělám obráceně, ten, tady dám, pokud máš víc než 10, tak to prodávej tam a tam to všechno budu prodávat přes portál. Tady to přes portál neprodávám, ne? Jo, tady to sice přes portál prodávám, ale jo, tenhle ten pilíř na tom taky už dobře, takže já to potřebuji přelejt. Možná, že bych mohl i tady už něco asi. Já to vlastně potřebuji dostat ty peníze z těch dvou pilířů na tamten. Jo. Čistě teoreticky tady není úplně nějaká velká úrodnost, ale já tady teda můžu ještě udělat to, že já tady dám vnitřní pole nějaký a budu prodávat i jídlo. Jo, prostě prodej, pokud máš víc než 50. Až tady mám kup, pokud je méně než 40. Tady byla ta nejlepší úrodnost, byla tady. Jo, tady byla úrodnost dobrá, jo. Tak tady od toho to budeme kupovat, pokud je méně než třeba 20. A tady dáme... Prodej, pokud je víc než... Asi tam dám 40 radši, tak. A tady dáme... Prodej, pokud je víc než 50, už tady je, super. Jo, tím zase tady něco vyrobíme a tady ty pole tady zastavím. Jo, a tady ještě nemám asi zakoupený větší sklad, že ne? 700 kreditů, papa. O, tohle jsem nestihnul nečekaně, takže to tady zaplatíme pokutu. No a musíme vyřešit tu energetickou krizi. Jak ji vyřešit? No, ono to je trošku složitější, protože tady sice máme docela dobrou slunečnost. Ačkej, ono už i tady máme docela dobrou slunečnost, že jo, tady byla ta nejlepší, nebyla? No jo, byla. Tady se to nabízí už to řešit s těma postranníma budovama, jo. Jenže problém je, že já už tady teda nějaký ty soláry mám. Tyhle ty soláry dělají 54, jo, ty obyčejný dělají 72, to znamená, dělá to méně, ale není to tak hrozný, jo. Problém nastává u větrných, tyhle ty dělají 40. Ty nástěný, větrný, dělají jenom 20. Ale prostě stojí to, podívejte se, hrozně peněz, jo? Stojí to prostě 1270 hmoty, jo? Tyhle ty větrný stojí 480 a 12 hmoty. Takže se to prostě úplně jako ty postraní úplně moc nevyplatějí, jo? Ale uvidíme, no. Tady udělám ještě jedno teda. No a tady hlavně musíme tenhle pilíř musíme udělat soběstačný. Jenže když to udělám ještě jednu jadernou elektrárnu, tak je to prostě v tahu, že jo, po té ekologické stránce tady. Ale co mě napadá, že bychom tady mohli začít řešit ten, a na to potřebujeme víc hmoty, ale zase, ten spodek pod těma pilířema, jo.
Ono to nestojí asi úplně jako tolik, to už by ten prostřední pilíř, kde máme to ložisko té větší hmoty, tak by to ten podzem, pod ten pilíř mohl asi zvládnout. My tam budeme potřebovat hangár, budeme potřebovat dokovací stanici na ty, to budeme potřebovat dokovací stanici na letadla. Ideálně tu velkou, což to pod tolik peněz není. No a ono toho hangáru budou nosit hmotu a další materiály, pro to, co stavíte. No a z toho potom děláte tyhle ty budovy pod tím. Co tam je vlastně potřeba řešit? Je tam potřeba udělat důl na rudu, z toho důlu to donesete do dělicího reaktoru a z dělicího reaktoru to potom jsou takový speciální materiál, který nosíte na nabíjecí stanice kapsulový. Jo? A energetická věž ta tam taky nebyla. To je taky nová věž. Nová budova. No jenže blbý je, že ještě pod tím musíte postavit tu geotermální elektrárnu. Jo. Takže je to takový trošku bych na dlouhou trať. Ono to nestojí tolik peněz, ale prostě bude to chvilku trvat, jestli rozumíte, jak to myslím. Já bych ten hangár rád měl, ale někde... A tady mám ještě jenom dva mosty, tam ještě musím dělat třetí potom. Ale já si udělám rovnou, abych na to pak zapomněl. No a ty kapsulový ty, ta kapsulová elektrárna dělá prostě to, že vám samozřejmě spotřebává kapsule a dělá vám elektriku, kdo by to byl řekl. Kolik tady mám nabíječek na baterky na tomhle pilíři? Díky stanice pro nabíjení dvě, no to prostě to nestíhá, že jo, no, jako nečekaně. Medium construction completed. A jo, asi to uděláme. Akorát já bych docela rád fakt jako to měl někde, hele, já tady udělám takovou jednu věc. Já těch pár turbín přesunu prozatím semhle. Large construction completed. Trading platform arrived. Medium construction completed. Já ten hangár totiž chci udělat tady. Tak, ale co si dáme za výzkum? Spravedlivost, rychlost výzkumu už máme. Čtvrtou budovu nástaveb ještě úplně nepotřebujeme ten týr. Jo, to bychom asi mohli. Uran z atmosféry se bude hodit. Tak hele, já tady udělám teda inženýrský hangár. Já bych sem nejradši lísknul rovnou v oba dva, jenže já tady potom nebudu mít místo na ten, hele, a jo, hele, já ho dám takhle tady na kraj. A ty budu někam potřebovat dát, ono to zabírá jeden slot, že jo. Vešlo by se mi to místo týhletý věže? To bylo fofr úklidu. Jo, vejde. Uvidíme se na to sám zvědavej teda. Tenhle ten pilíř furt nenese vyhrabat z těch dluhů, ty kokos. Co on furt kupuje od těch měst z toho důležitýho? Elektriku a vodu. Kolik tady máme vody? Jo, takže já tady musím postavit víc vody. Small construction completed. Já tady postavím víc vody, to už máme šestých, ty kokos! Furt to nestačí, protože tady máme, že jo, ty vinařství, no, ty mají velkou spotřebu. Máme všechny poupgradeovaný? Jo, nemám, protože na to nemám peníze, že jo. Tak, aby se nemuseli kupovat vodu... Jočky, já tady vyrábím jídlo, ale prodávám ho pryč, i když to nechápu. Jo, aha! Kurde.
To mě teď trošku teda vypeklo, jak jsem tady totiž postavil ty další obytné budovy. Prosím vás, hlavně tohle postavte rychle, prosím. Počkej, tady to nemůžu, tady produkuju hmotu, jo, produkuju, dobrý. Já potřebuji, abyste tady rychle postavili tuhle věc, ale. Jinak se mi lidi odstěhujou. Dobrý, zažehnáno. My totiž nemáme dostatek pracovních míst totiž. Máme tady 269 lidí, ale máme 290 pracovních míst. Takže já ještě tady postavím jednu rezidentní budovu. A to by mělo být v pohodě. Tak, hele, tady začneme řešit ty ekologické domy. Ty nám hodně pomůžou. Tady už na ně máme peníze. Oni fakt stojí jako raketu, jo, když se podíváte, tak prostě to je nehoráznost až skoro, jo. Ale nám to pomůže potom do budoucna. Znamená, tady asi potom zbourám jednu tu rezidenciečky. Kolik on má obytných míst? 22 a rezidence má 40, jo, tak až se dopostavějí tady, já jim dám prioritu number 1. Já bych správná angličtino-češtin. Jo, dobrý, to tam funguje. Celá dost hmoty to stojí a my tady máme důl na hmotu, že jo, máme. Tady jdem asi tohle. Máme tady tu věc na tu recyklaci. Počkej, recyklační středisko by tady měla být, jo, tady továrna. To bude stíhaží dělat cuť, takže to ještě bude dělat trošku to. Tak, research completed. A... Hele, možná bychom mohli dát... Jo, vydělávám teďko na tom ovoci, takže tam dáme tohle. Jo, dáme tam tohle. Vyděláváme na tom ovoci, takže tam šlehnu. Tak, kdyby se nám chtěli usídlit lidi, ale nemají dostatek míst na bydlení, na tom pracujeme. Já jsem taky mohl nejdřív tu jednu uspat a dát tu prioritu nejdřív semka jednou. Ať nejdřív dodělají, že jo, tu jednu a pak teprve až tu druhou. Jo, s tou hmotou jsme na tom docela hodně blbě, no. Tady se ta těžba trošku zpomalila a už to není vončo. Já tady ještě budu muset přidělat jeden vrták na tu hmotu. Přece jenom je to hlavní zisk tohoto pilíře. Ještě počkám. Tak, máme nový obyvatele. Já bych ale potom potřeboval nějaký barák místo toho, ale jako disablovat. Co je tohleto za baraček? Nevím, to něco zbouralo, asi zemětřesení, to tam nechám bejt. Tak, no a ty ekologické domy fungují právě tak, že oni jakoby sami ty budovy si prostě pěstujou potraviny, salát, hrozny, má taky vlastní geotermální elektrárnu, je vybavena solárníma panelama, snižuje spotřebu energie, jo. A nespotřebovávají teda vodu, salátu, hrozny, blablabla, rozumíme si, jak to má fungovat, jo, chápem se. Deštivé dny začaly, ajejej, deštivé dny začaly, bude veselý. Nefungují solární panely, což je náš hlavní zisk energie, mimochodem, kdybyste to nevěděli. Ale zase máme víc vody, výhoda. A země je více úrodná, to je taky fajn. No a budeme prodávat na orbitu zboží. Kolik? 88. Kolik tady máme prodej, pokud je víc než 50. Tady máme na orbitu... No, to asi půjde. Když tak zaplatím pokutu. Nebudu to lámat přes koleno. Tak. Jenom nevím, co s tou energií, no. Když tady totiž teďko nakoupím baterky za 20, za 6, teda za 21, tak je potom těm dalším pilířům budu taky za 21 distribuovat, což je prostě na prd, že jo.
Takže já si tím vlastně úplně nepomůžu, no. Kde ještě furt problémy, člověče, s tím jídlem? Jo, my tady máme totiž málo obytných budov. Lidi nestíhají vyrábět, protože nemají... Jo, očkej, já tady totiž tu budovu jednu ještě furt stavím. Aha, to bude ono. Já se je tady mám? No mám? Už to je tak pomalu. Jo, on tady je totiž jenom 35 to ložisko tý hmoty už. Tady to nakoupím za 11 a tady to nakoupím, no to je vlastně na stejno. Já tady udělám asi teda, a nevím, co s tím, člověče. A jo, já nakoupím tady. Jednorázový nákup 7 udělám a uvidíme, co to provede. On tady by věděl, že přijde trading platform teď, tak jsem to koupil odtaď, tyjo. Já mám hodně za tu stavbočka, to vymažu na všech pilířích teďko, ať to vidíme, co to dělá. Jo, ono to maže rovnou na všech, aha, já myslím, že na každém to musím vymazat zvlášť. No, jsem zvědavý, co ty lidi bez té elektriky, haha. Tam prosím doneste tu poslední hmotu, buďte tak hodní, prosím. Jedna chybí, doneste ji tam. Kolik mám hmoty tady? Jo, tady mám taky nula. Tak to potom jo, no. K čemu ji tady sakra spotřebovávám? Já mám ten 3D tisk, ale ten tolik nežral, ne? Vyrábím 17, potřebovávám 14? Kde je všechna hmota? Jo, protože já tady mám udělaný, že kup, pokud je méně než 20. To nemůžu si dovolit, já to musím dělat obráceně. Já tady musím dát prodej, pokud je více než 20. Tak. Tak, už nám tady přijeli noví citizáci. Přijeli. Kolik jich máme? Hned dvakrát, jo? Ty kokos. Nebo to bylo ještě tady jedni? Jo, to byly jedni tady asi, že jo. Tady máme 216 lidí, 204 zaměstnaneckých míst, to je fajn. Tady to je vybalancovaný. Tady to je taky docela vybalancovaný, tak fajn, uvidíme, jak to teď bude fungovat. Úplně potřebujeme tady ještě nějaký jídlo, no. Jak já tady s tím jídlem vymyslím? Tady ještě ty saláty, ty taky prodávám tam, že? No jasně. Už fakt nevím, co s tím mám jako úplně jako dělat, ty kokos. Tady žádnou salátovou farmu nemám, ne? Ačkej, kouknem. Ne. Tady mám jednu salátovou farmu, to mě asi úplně netankuje. Jako co ještě můžu dělat, můžu zmrát ještě jabka, ale prostě ty jabka tady budou mít hrozně malou úrodnost, že jo? A jo, tady je 82, ale to je teďkon jak prší, asi není náhodou. Já myslím, že to je teďkon jak prší. Tak, jak jsme na tom tady s těma dronama, jsem neskontroloval, jestli máme všechny, já jsem to předtím neto. Takže tady můžeme ještě vyrobit 3. No, vzhledem k tomu, že tohle je ten nejúspěšnější pilíř, tak já postavím další dva ty samostatné domy. Ne samostatný, soběstačný, tohle slovo jsem hledal. Kam mi budu šoupat? Jsi tady. Jo, tady se vyjde jenom jeden, aha. Nevadí, tam je takhle vedle té radnice, to bude docela pěkně. Já se zatím nehraju na to, že to bude hezký. Ono na to hrát si s tím, že to bude hezký, ještě bude času dost časem, jo. Klikám tady? Tady ne? To už to stihli postavit? Nestihli. Počkej, a ten jeden má, jsme říkali, 22 obytných míst, že jo, ten ekologický. Počkej, ještě jednou, 22 nájemníků. A ten jeden s těma přídavnýma patrama má 40, jo. Takže já potom jeden tenhle ten zbourám.
tu chvíli, kdy se to tady dostaví. No a já si teda nakoupím třeba 50 hmoty, mě asi úplně tady netankuje, když teď nakoupím. Tady jsou problémy. Furt s tím jídlem! Prečo? Kurde, makejte lidi! Tady s tím jídlem nemají být problémy, teď. Ty kokos, co se děje furt? Ty má být prostě jídla dost? No to je sice super, tak běžte, ale jako co já s tím mám dělat? Prostě tady má být jídla hodně, že jo, v tomto městě. Tady je prostě polí jak všechno vnitřní. Tak, tady musíme postavit... Musíme postavit parlament. Dáme třeba semhle. Tomu dáme až prioritu 3. Jo, najednou chcete zpátky, co vy? Vyžírky. Furt je tady málo pracovníků, já nevím z jakého důvodu, ty kokos. Jo, my tady potom budeme moct konečně už vydávat ty zákony, já jsem vlastně postavil, že jo... No stačí parlament v jednom města na tom jednom pilíři nebo na všech pilířích, abych mohl vydávat ty zákony? Stačí asi jenom na jednom, člověče. Počkej, mu fakt stačí jenom... Na jednom ten parlament, myslím, že musí být na všech, počkej. Ve všech městech zákony, no vydá. V tom pádě já můžu místo parlamentu postavit potom jinou budovu. Jo, ono to je úplně jedno, protože on dá... Jo, ten soud vyjde líp materiálně. Počkej, já to rozbořím teda. Asi to stálo už ty kredity, ale to nevadí. A tohle bych postavit mohl. Na tom pilíři sice máme nejmíň místa, ale asi se to vyplatí. Nebo počkej, nepostavíme to na ten pilíř. No to stejkon s tím místem je fakt na prdlačku, ale časem to bude lepší. Třeba semhle. Ne, počkej, to je blbý místo. No pozdě, ty prachy už mi to nevrátí. Tak, kolik máme jídla tady? Potřebujeme ještě prodat nějaký jídlo. Jednorázový prodej. 30. To budu na 80. Kolik jídla máme tady? Tady něco málo je, ale to nebudu asi riskovat. Hele, buď to dáme, nebo to nedáme. Platform ještě párkrát přijede, tak uvidíme. A tady mě to fakt už ale irituje. Vždycky, když mám dost lidí, že jo, tak to produkuje víc. Když mám méně lidí, tak to produkuje méně. Proč tam je málo zaměstnanců? Máme tady špatnou pracovní morálku. Není ta elektrika, že jo, a máme tady špatné podmínky lidí. No, to je jasný, že jo. Tohle to přidává 20 ke zdravotnictví. To úplně nestačí, ale musíme tady zainvestovat do tohoto města, protože jinak jsme v tahu. A už jsme zase na mínusu, no. Podívejte se na to. Nedá se nic dělat, poskytneme další půjčku. Potřebujeme to na mě sedat do pusu, jinak to nejde. Tak, budeme tady taky potřebovat vzdělání. Kolik? 30, no. To je docela pěkný, no. Kolik je to? Já jsem takový ocas. Já jsem ji skliknul. Tak. Budeme tady potřebovat víc lidí, takže já tady přikoupím ty rezidenční místa. Tak.
Tak a tady ještě teda dám jednorázový prodej nějakých těch 5 chybí a doufám, že to stihnu, když teď přijela ta platforma. Dáte to tam? 83, 84. To je poslední den, jak bude pokuta, no. Mě tam nedaj. Je to tam pokuta, no. Se třeba po to, viď. Tak. Kam jsem tady dal to zdravotnický středisko tady? To je na to nějakou hmotu. Tu než tady vytěžíme, tak tady budeme ještě zítra. Takže když tady udělám, když tady dám jednorázový nákup, je to za 11 trading platform. Ty ceny jsou úplně stejné, to taky nebývá, volo člověče. Takže já tady dám koupit 10 tady. A tady máme hmoty dost, nemáme, člověče. Takže tady ta hmota je furt na nule, člověče, to je taky divný. Ten 3D tisk tam žere docela hodně, no. Small construction completed. Hele. Dobrý. Medium construction completed. Tak. Tady potřebujeme dostavit tohle. Tady už máme teda tu dronovou stanici postavenou. Ta bude teda papat zase urán, ale to nevadí. Uranu myslím si, že bychom měli mít produkci dost velkou. Produkujeme 10, spotřebáváme 8 v té elektrárně, takže to je super. Kolik tam mám vlastně těch uranových dolů? Jenom jeden? Dva ne, no jasně dva. Ne, to je na hmotu. Já mám uranový dolů, no mám dva, to říkám. Tak, tady to radiační stínění, to dává to životní prostředí lepší, ale... Já to peču teď. To životní prostředí není nic moc, no. Tak, jak jsme tady na tom. Ta pracovní morálka je pořád nic moc, ale měla by se pomaličku rovnat. Dáme jim tady ještě, že bychom jim tady zkusili vypěstovat jablka. Ona tady, ta úrodnost je nic moc, ale já bych ty jablka tady zkusil vypěstovat. Tady teda nabíjeme baterky jako obstojně, jo, jako, ale furt těch baterek není prostě dostatek. Jo, tady máme prostě obrovský power na nabíjení baterek, ale prostě nestačí to. Kde jsou ty nabíječky? Nevidím, tady. Jo. Ono to jede hrozně rychle, ono to prostě stihne za ten den, než to sluníčko zapadne. Nabít prostě jenom pár baterek, no. Jo, že ty baterky jsou prakticky v noci okamžitě pryč. Jo. Jak to tady mám s těma jablkama? Pokud je méně než 30. Tady teda dám, že pokud je víc než 50, tak to prodám asi teda. Jo, tady teda budu muset ale udělat jednorázový nákup. Kolik je třeba na tu stavbu? 9 jablíček. Tak já jich koupím třeba 15, protože jak to dopadne. Ty, já jsem se do toho dneska lidi tak zažral, my natáčíme 43 minut. Víte, co to znamená? Ano, znamená to přesně to, co si myslíte. Já se s vámi rozloučím, mějte se krásně. Budu se na vás těšit zase u příštího dílu, příští sobotu. Zatím čau čau, ahoj. Já budu chvíli hrát zase za kamerou, ale myslím si, že to bude, tady snad nebude žádná velká událost. Mám tady prodat nějaký urán, já se zaplatím prostě potom pokutu, protože vlastně toho uranu není dost. Já bych tady musel dát, že jo, ten hlubinný vrták, nebo jak ono se to jmenuje, aby to těžilo víc, že jo. Ale na to zhruba tu chvíli asi peču. Takže mějte se krásně, zatím čau čau ahoj a uvidíme a uslyšíme se zase u dalšího dílu. Mějte se fanfárově, ahoj dá.